Tobíku, posloucháš mě? Já tady mám o tobě něco napsáno. Mám napsáno, že se vůbec nebojíš u doktorů. Je to pravda? Ale taky tady mám napsáno, že hodně odmlouváš mamince. Že se s ní dokážeš hodně hádat. Je to pravda? Hodněkrát prý pláčeš kvůli maličkostem. Jakým třeba? Kvůli čemu třeba pláčeš? Kvůli telefonu? Je to možný? Mám tady, že chceš hodně telefon do ruky, ale taky hodně zlobíš. Mám tady ale i napsáno, že se o všechno dokážeš podělit, pomoct mamince a zvládneš si i uklidit sám pokoj. To je skvělý. Jestli se nebojíš doktorů a budeš maminku poslouchat, možná se k tomu telefonu dostaneš i častěji a možná se tam o těch doktorech i něco naučíš. Třeba by si jednou doktor mohl být. Co ty na to? Můžeš mi slíbit, že seznam hříchů bude příští rok prázdnej a já se nebudu muset s tím čertem chodit? Nebudeš už zlobit? Dáš mi na to ruku? Dobře. A ještě Mikuláši musím říct, dneska byl statečný, brali mu krev zase. Zase? A byl strašně, ani neplakal, vůbec. Ukaž mi to. A ty se vůbec nebojíš jeho ani doktorů? A ono je hodně u doktorů, vy. Oni mi polali krev, ani jsem nepípnu. Naučil se a potom jsem se stal. Tak hodně poslouchej. Ať ti ta maminka občas půjčí ten telefon a můžeš si o těch doktorech něco naučit. Tak jo. Dobře. Tak jo, čerte, myslím, že je potřeba ho nějak víc. Já si myslím, že to je schovaný moc hodný kluk. Taky se mi to líbí. A teď ty kamaráde, protože ty tam ani ty tak děláš, že tam vůbec nejseš. Ale to se mi vůbec nelíbí. Já to tady sice nemám napsanýho, ale já to poznám. Tak mi sám řekni, co děláš dobře a co děláš špatně, z vlastního svědomí. A upřímně. Dobře, že pomáhám rodičům. A špatně, že taky odmlouvám hodně. Hodně odmlouváš. Jak to máš se školou? Se školou, tam mi to podle rodičů docela jde. Dobře. Ale já si moc nemyslím. Jo, jde mu Takže by to. se mohl zlepšit. Dobře, tak to rád slyším. Můžeš trošku zapracovat na tom chování, protože on je tu teď sám, já ho hlídám, ale jako nemusí chodit jenom sám, je tady víc, jo. No dobře, tak jo. Tak já nevím, jestli Anděl pro vás něco má. Jo, a ještě básničku. Ty umíš básničku nějakou? Máš nějakou připravenou? Řekni malá madla. To umíš krásně. Já to neumím, já ti pomoct. Tak tačka ti pomůže, ten to umí dobře. Tak malá madla upadla. Malá matla upadla. No a dál? Nedaleko divadla. Nedaleko divadla. Pak jí dlouho bolelo. Pak jí dlouho bolelo. Tak doupané koleno. Výborně. Tak to je skvělé. Takže ti děkujeme. Tak my taky děkujeme. Dobrý. Děkuju. Děkuji.